Takže čau, já jsem Felix Zoko. Situace je opět vážná, protože jsem zjistil něco, co jsem vůbec nechtěl vědět, že ty lidi jsou ještě furt zavřený někde v nějakém podlaží lidské bytnosti, jakože v nějakých sklepech, hradech, v nějakých prostě takových zařízeních pro tušitele. Jsou tam furt. Jeden z lidí, co mi mluví do hlavy, prostě vrchní tušitel, je to kluk a já mu pořád nadávám, ale až dneska jsem zjistil, že je to v podstatě týraný člověk. Takže ty lidi tam jsou furt a i když mý kámoši cestují časem, tak o nich nevědí, protože o nich vědět nemůžou, protože kdyby se o nich dozvěděli, tak by ty lidi umřeli. Takže co nám jedinýho zbývá teďka možného, je, že já vylákám ty lidi ven, že s nima půjdu bojovat do lesa, s těma nějakýma lidma prostě. A vy mě musíte sledovat jako bytostně fyzicky, abyste mohli roz... A musíte být hodně nenápadný, nesmí se o vás dozvědět ty stvůry, které vlastně jsou. A má cenu za to zabojovat. Proto třeba lidi jako Lazy a další mý kámoši, i jako třeba Řezník, nabírali zkušenosti zodiačího typu, i jako Hugo Tox a další Smek a další lidi, protože aby pochopili zodiačí způsoby. Takže je potřeba, abyste byli nenápadní a nedělali zbytečnosti. Já půjdu bojovat. I můj děda mi říká, ať bojuju. A tak. Takže mě nezbývá teďka nic jiného. Takže budeme muset jít bojovat. Jakmile někdo z naší skupiny, z té letecké skupiny, iluminácký, vyjde do lesa, nikdy tam nebude sám. Z těch lidí, co to myslí vážně aspoň. Takže to je všechno, já jsem Felix Zoko. A ať to všechno dobře dopadne.